Je to o tom, i jak pracujete s těmi slovy při té komunikaci, protože můžete jednu věc se stejným významem napsat několika způsoby. Můžete to napsat drsně, můžete to napsat i zle, můžete to ale napsat i s nějakou empatií vůči té situaci, s nějakými radami, jak pokračovat, proč tady jsme, chápeme, že to není pro vás jednoduché a tak dále. Opravdu to není tak, že každá pozice je pro každého, ale přece jenom přesně takové ty věci, jako když už od čtvrtého známého z oboru slyšíte, že se k někomu nechovali slušně a nebo přesně mlžili, jak to tak vždycky říká, jako mlžili a věšili nám nějaké bulíky na nos, tak to už je takový trošku red flag. No. Pokud máte nějakou negativní informaci, kterou sdílíte zaměstnancům, tak je důležité si udělat veškerou možnou přípravu, podívat se na to opravdu ze všech možných stran a i si připravit ty případné otázky a odpovědi, které můžou nastat. Dneska vám s tím i pomůže třeba umělá inteligence, pokud na to někdo nemá úplně ty zkušenosti, můžete se jí ptát, může vás trošku tím provádět. Není samozřejmě samospásná, ale může v tom trošku pomoct. Ta informace, pokud už je venku, ale vy ji interně nevíte a jako člověk odpovědný za komunikaci, tohle je průšvih. Vítejte u podcastu Benefit pro HR, mé jméno je Aneta Cibulková a dnes se budeme bavit o PR a z velké části také o propojení PRu s HRem. Spolu se mnou tu sedí Kateřina Pavlíková, komunikační specialistka a PRistka. Dobrý den, vítám vás tady. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já představím našim posluchačům, co máte za sebou, jaký background nesete, protože přece jenom je nemalý, máte hlubokou expertízu. Získala jste 2. místo v soutěži Mluvčí roku v roce 2022. Zároveň jste porodkyní nejen, ale i v soutěži Česká cena za PR. Máte silný background z cestovního ruchu. Byla jste tiskovou mluvčí na letišti v Praze a vedoucí PR oddělení v ČEDOKu a zároveň jste také byla tiskovou mluvčí a zároveň vedoucí PR oddělení na úřadu práce. Jak jste mi řekla, byla to kombinace, kdy jste se nenudila. Je to tak, děkuji za krátké představení, těch zkušeností mám opravdu hodně, ať už tedy z cestovního ruchu, z korporátů, tak teda naposledy i ze státní správy. Je to opravdu široký záběr. Jak se vlastně ohlížíte za těmi jednotlivými pozicemi a možná, co vám bylo bližší, jestli to cestování anebo ta státní správa? Tak já miluju cestování, cestovala jsem od malička, ať už tedy po Česku, třeba s prarodiči a rodiči, tak potom třeba i do zahraničí. Žila jsem několik měsíců i právě během studií v Lotyšsku nebo potom i v Londýně, takže já se k cestování ráda vracím, vyrážím na cesty a zároveň i to létání jsem k němu načichla během práce pro letiště Praha, takže se zajímám i o letadla a to mi zůstalo asi do dneška a asi i zůstane. Ale zase zkušenost ze státní správy, kde jsem měla možnost pracovat pod skvělým šéfem a s týmem, který představoval kombinaci lidí zkušených úředníků a lidí právě i z korporátu, kteří chtěli věnovat svůj čas a zkušenosti pro stát, tak to si taky odnesu dál do dalších zase výzev. Zároveň vlastně obě ty oblasti otevírají spoustu bohatých situací. Rozhodně si umím představit, že i spoustu nelehkých situací komunikačně. Že to opravdu jako není, nebo alespoň na mě to tak působí, že to opravdu není takové, že si řeknu, tak tam to bude úplně pohoda a klid. A vlastně nebudou před námi žádné složité komunikační situace. Takže si nesete, předpokládám, velkou dávku zkušeností s různými, ať už krizovými, anebo samozřejmě pozitivními situacemi. Já bych si troufla říct, že v oboru public relations neboli PR, komunikace, ať už to nazveme jakkoliv, tak se nikdo z nás nenudí. Znám se spousty kolegů z různých oborů. Ta naše práce opravdu není stereotypní a každý den se děje něco jiného a pak už jenom záleží na tom, v jakém jste oboru, s jakými lidmi pracujete, jaké projekty připravujete, ale myslím, že se nenudí nikdo z nás. A samozřejmě jsou i oblasti, kde je to trošku více náchylnější na nějakou krizovou komunikaci, situace, kdy pracujete s klienty nebo řešíte těžké jejich životní situace, anebo naopak jsou to situace, které třeba ne tak často ovlivníte a přichází do toho třeba různé počasí, změny politických režimů, dopravní stávky a nehody a tak dále. Takže ano, každý obor má něco a myslím si, že v oboru komunikace se nenudí nikdo z nás. Já vlastně
té komunikaci v poslední době hodně myslím na téma, který věřím, že může být blízký napříč, ať už velikostmi firem nebo jejich zaměřením, a to je určitá transformace, která alespoň okolo mě je vlastně, mi přijde úplně všudy přítomná. Možná to samozřejmě i ještě víc způsobil covid, různý světový samozřejmě změny. A říkám si, je mi jasný, že jednoduchá odpověď asi úplně neexistuje, ale jak vlastně v transformaci komunikovat s těmi zaměstnanci a samozřejmě jak to kombinovat i s tou komunikací s veřejností, aby tou změnou ta firma prošla hladce a těmi vlastními kroky si to třeba ještě neskomplikovala oproti tomu, s čím musí čelit. Tak určitě na to není jednoduchá odpověď. Ta transformace může být jakákoliv. Třeba v České republice vidíme, že prochází transformací průmysl, digitalizuje se, automatizuje se. To třeba vede často implementaci různých technologií. Zaměstnanci mají třeba obavu, že přijdou o práci nebo se musí v té profesi vzdělávat, změnit trošku ten pohled na tu profesi, kterou třeba dělali několik let, desítky let. A přirozeně to může přinést nějaké situace a pokud si nejsou jistí tou svojí prací, tak by měli třeba dostat i od toho zaměstnavatele nějaký support, nějakou podporu v tom, v čem se mají třeba vzdělávat, jaké rekvalifikační kurzy třeba absolvovat, a to je třeba i něco, s čím pomáhal úřad, nebo pomáhá nadále úřad práce, a to jsme se také snažili komunikovat během té doby, co jsem tam působila. Ale jsou to třeba různé digitalizační transformace, je to transformace tím, že implementujeme umělé technologie, tak těch změn je spousta, ta doba je rychlá a určitě něco, co by mohlo pomoct ve firmách, aby se tyto změny komunikovaly vlastně lépe a lépe také potom probíhaly, tak je nějaká transparentnost a spolupráce těch oddělení napříč. To znamená, aby třeba oddělení komunikace od vedení mělo dostatečnou důvěru a nastavenou spolupráci, aby o těch změnách věděli včas dopředu, aby zaměstnancům třeba tyto změny představovaly transparentně, včas a nedozvídali si je zaměstnanci třeba z médií nebo ze sociálních sítí, aby koordinovali ty jednotlivé procesy, alespoň tak maximálně, jak to jde. A přirozeně je tam důležitá i role toho HR v případě, že právě třeba bude docházet k nějakému propouštění nebo právě přeškolování těch pracovníků, tak aby měli ty zaměstnanci pocit, že tu práci, kterou pro tu firmu nebo organizaci odváděli, takže dávala smysl a že ten zaměstnavatel, i přesto, že se třeba dějí nějaké změny, které dopadnou negativně na ty pracovníky, ne vždy to je prostě pozitivní, to si nalejme čistého vína, ale že tam mají ten support a tu podporu v těch dalších krocích, i přesto, že jsou třeba negativní. To znamená vlastně vytvořit pevnou půdu pod nohama i tam, kde je zrovna moc pevná není, dá se to tak říct? Asi se to tak dá říct, ale je to spíše o nějaké té firemní kultuře, o tom uvědomit si, že všichni jsme lidé, že všichni máme nějaké své jistoty, ale i nejistoty a potřebujeme se na ně třeba připravit, a pokud o tom víte dopředu, že třeba něco takového hrozí nebo že víte, že se můžete přeškolit na nějaký jiný stroj nebo naučit se pracovat s jiným programem nebo je tam nějaká jiná příležitost se v rámci té firmy posunout, tak je dobré tu šanci těm lidem dát a samozřejmě ji tedy odkomunikovat, ať už je ten kanál jakýkoliv. Ještě bych se zastavila u té transparentnosti, protože je to takový, že mám někdy pocit, že vlastně někdy to HR oddělení úplně, nebo třeba management té firmy, a samozřejmě každý na to kouká vždy z toho svého úhlu pohledu, neví vlastně, jako co se po nich chce úplně přesně v té transparentnosti. Protože to je takové jako přesně, komunikujte včas. Co to je včas? Jo? Jakože vlastně to je takové možná někdy jako neuchopitelné. Můžete trošku jako zmapovat, jak na to, aby to vlastně někdo, kdo si řekne, tak co to vlastně znamená, že mám být transparentní pro ty lidi? Aby vlastně nás jako lépe pochopil. Co to je prostě být transparentní v dnešní době?
Je to taková trošku alchymie, nebudu říkat, je to i o nějakém pocitu, o nějaké intuici, o nějaké empatii. Je to o tom, jak pracujete s těmi slovy při té komunikaci, protože můžete jednu věc se stejným významem napsat několika způsoby. Můžete to napsat drsně, můžete to napsat i zle, můžete to ale napsat i s nějakou empatií vůči té situaci, s nějakými radami, jak pokračovat, proč tady jsme, chápeme, že to není pro vás jednoduché a tak dále. Já chápu, že to někdy může působit alibisticky, ale ta transparentnost já ji vnímám tak, že se těm zaměstnancům, anebo i potom veřejnosti, pokud bavíme o externí komunikaci, říkají ty informace, které jsou nezbytné, které jsou faktické a které třeba i radí, co dál, nebo jak se s tím ta firma vypořádala, pokud je to krizová nějaká situace. Jo, to všechno může být, záleží vždycky situace od situace, ale je jasné, že nemůžete říkat všechno, nemůžete říkat obchodní tajemství, nemůžete říkat veškeré plány, které máte na desítky let dopředu, nebo ani sami vedení neví třeba, jestli některé z nich budou realizovatelné, jestli se ženou ty investice. Ale ve chvíli, kdy to víte, tak vy si vyhodnotit nějaké to časové hledisko, kdy je možné, že třeba děláte výběrové řízení, vypisujete výběrové řízení, kam se vám můžou hlásit různí dodavatelé a tím pádem je to už veřejná informace do nějaké míry. A ty zaměstnanci ale o tom třeba neví, že se bude stavět, nevím, nová hala, nebo že nakupujete nové stroje, co to znamená, za kolik korun. Ale zároveň se řeší třeba, že nebudete přidávat mzdy, nebo že rušíte nějaký jiný benefit. Ono to vždycky je důležité i dát do kontextu těch dalších opatření, které děláte a tady to zvažovat. A od toho by tam měl být ten profík na komunikaci a jedno, jestli je jeden člověk, nebo je to externí agentura, nebo velký tým, ale to vedení a jednotlivá oddělení by pak měly konzultovat, kdy co komunikovat, aby se to ti zaměstnanci dozvěděli právě včas, ať už si pod tím představíme cokoliv a aby ty informace měly určitě dříve, než se dozví někde jinde z veřejných zdrojů. To znamená propojovat to do nějakého celku, vlastně trošku předvídat, s čím si to ty lidé můžou spojit, snažit se vlastně možná přesně podložit tou pevnou půdou ty místa, kde jako předpokládáme, že by mohly být ty lidé nejistí. Ještě mě v tom napadá právě nějaká práce s určitou jako nejistotou, nebo třeba přesně jak říkáte, někdy to vedení třeba samo neví, jak ty věci dopadnou, nebo mají nějaké jako vize, jo, nápady. A někdy se stane, že je komunikují vlastně přehnaně brzy a vyvolají tím nějakou vlnu, na kterou vlastně ale nedokážou přinést ještě úplně včas odpověď. Jak vlastně pracovat s tím, když přesně potřebují být teda, jakožto třeba manažer, transparentní, potřebují ty věci říkat a posouvat, protože přesně jdu do veřejného prostoru třeba s něčím, co s tím souvisí, ale ještě nemám úplně jako ty všechny věci, které bych mohl říct těm zaměstnancům, aby vlastně přesně se mi úplně neznejistil. Tam je vždycky důležitý se nebát říct, že některé věci ještě nevíme, nebo že ještě je nemáme zpracované, nebo že je nemáme vyhodnocené, nebo že čekáme na nějakou analýzu, nebo že to má nějaký prostě proces a určitě není možný představit konkrétní projekty od A do Z ve chvíli, kdy to prostě ještě takto připravené není. Ale pokud už jsou nějaké vize, tak určitě je důležité to pravidelně těm zaměstnancům komunikovat, protože vy máte velké ambasadory v těch zaměstnancích a oni chodí do té práce a ideálně je dobře, když chodí do té práce rádi a pokud ještě navíc třeba děláte nábor a potřebujete nové zaměstnance, třeba i pro ty budoucí projekty, tak ti vaši spokojení zaměstnanci nebo zaměstnanci, kteří vědí, že nějaké zajímavé věci se v té firmě budou udít do budoucna, tak můžou také pomoct tím náborem jako takovým a dneska už víme, že i v různých komunikačních kampaních náborových se zaměstnanci používají. Takže ta autenticita, že to jsou reální zaměstnanci, kteří reálně do té práce chodí a není to najmutá modelka, najmutá rodina nebo herečka, tak právě ty autentičtí zaměstnanci vám můžou pomoct v tom, že když věří té vizi té firmy, a mají ty informace o těch projektech, tak mohou právě pomoct nejenom v tom náboru, ale i v nějaké budování té firemní kultury a té atmosféry v té firmě. Samozřejmě není určitě žádný jednotný návod, jak na to. Každý manažer je jiný, každé vedení k tomu přistupuje jinak, ale ve firmách, kde to vedení si uvědomuje důležitost
té komunikace, interakce s těmi zaměstnanci, chodí mezi ně a to už je jedno, jestli je to osobní setkání pravidelné pro 300 zaměstnanců, nebo se ukáže v té kanceláři, nebo je to nějaký online přenos, podcast a tak dále, ale komunikují transparentně a ty věci těm zaměstnancům říkají, tak to funguje mnohem lépe. To znamená, že vlastně lidé mnohem více ocení vidět tu realitu, tu lidskost, typu teď nás třeba něco napadá, ale nevíme, jestli to dopadne, nebo máme tuhle vizi, budeme na ní pracovat, ale nejsme schopni sdělit konkréta, nebo v případě i nějaké, neříkám úplně krize, ale třeba nejasnosti říct, hledáme řešení, ale zatím ho nemáme, tak to vlastně ocení víc, než tu hru na to, my přesně víme, co děláme, i když vlastně úplně nevíme, protože ono to potom stejně prosákne? Ono záleží, co to opravdu je, protože ve chvíli, kdy zvažujete různé scénáře a opravdu na nějaké nižší úrovni ještě není čas, aby tyhle ty informace ty zaměstnanci měli, tak je dobré si dát na čas a ty všechny varianty zvážit, rozpracovat, ale opravdu pokud už přikročíte k nějakým krokům, které jdou směrem k té realizaci, nebo máte opravdu velkolepé plány na desítky let dopředu, protože tam je třeba nějaká výstavba, nebo budete vyvíjet nějaký nový produkt, to opravdu záleží, v jakém oboru působíte, tak je dobré ty vize s těmi zaměstnanci sdílet, i přesto, že to jsou jenom vize. A pak ty konkrétní projekty, pochopitelně, pokud už tam děláte nějaké výběrové řízení, nebo už opravdu se přikračuje k té realizaci a už ty věci jsou vyřešené v rámci těch jednotlivých přípravných týmů, tak je potom na čase s tím seznámit i ty zaměstnance, protože si nemyslím, že je dobře, když se o tom dozvídají právě z médií, z článků, ze sociálních sítí a ono vám to může jedině pomoct, když ty zaměstnanci ty informace vědí. Důležitá ale věc je, že pokud to zaměstnancům odprezentujete zase příliš dopředu a víte, že ještě veřejně ty informace pouštět nechcete, tak zase je dobré zvážit, jaké ty informace i dovnitř té firmy pustíte, protože je to takové to zvažování, i když je to interní komunikace, i když by to nemělo jít ven, tak všichni máme nějaké rodiny, nějaké známé, sociální sítě a je to hodně i o té výchově těch zaměstnanců, aby věděli, že třeba toto je citlivá věc a samozřejmě ty nejcitlivější nebo to, co může zneužít konkurence, by pak tam jít nemělo. To znamená, že je to vlastně takový jako koktejl velmi detailního načasování, zvažování různých rizik, nejistot na různých stranách, komunikace na všechny možné úrovně jazykem, kterému ty úrovně rozumí. A myslím, že teď jsme přesně objasnili, proč by firmy měly mít své PR specialisty a komunikační specialisty, protože to opravdu jako není jednoduché. To je opravdu jako velký koktejl mnoha a mnoha faktorů a předpokládám, že vlastně můžeme tedy říct, že to, co by se hlavně nemělo stát, je, že tam prostě něco střelím od boku teda. Ano, to co neřídíte, tak nemůžete nejenom prostě nějakým způsobem více ovlivňovat, ale neříkám, že se vždycky všechno povede, to určitě ne. I když si to všechno takto připravíte a zvážíte všechna pro a proti a věci a tak dále, tak to neznamená, že to opravdu nevyvolá nějakou vlnu nevole nebo zvlášť, že je to třeba něco negativního. Ale musíte mít připravené scénáře, musíte mít připravené varianty, odpovědi, mít toto promyšlené dopředu a i v rámci toho vedení pak mít nastavené, kdo co komunikuje, jakému tématu se věnuje kdo, do jaké míry můžeme říkat detaily, jaké věci řekneme třeba v první vlně, to už třeba mluvím i o těch médiích, jaké věci v té další, jak to rozfázujeme, tu komunikaci a tak dále. Takže ano, je to alchymie, je to spousta věcí dohromady a ta důvěra právě mezi tím vedením a těmi lidmi, kteří tu komunikaci dělají a mají na to být ti profíci, tak je strašně důležitá, protože vlastně to určuje to, jak to vlastně dopadne. Už jsme tady několikrát nakousli téma interní komunikace a jsme se tady vlastně před natáčením bavili, že to je pořád takové jako rozpadnuté v tom, že někde jsou už oddělení interní komunikace, někde je teprve zavádí, někde je to pod HRem, někde je to v marketingu. Je to pořád takové možná ne úplně v začátcích, ale pořád na nějakém startu.
Co ta interní komunikace vlastně dělá a jaká je ta její největší hodnota? Kdybyste měla tomu HR týmu, který třeba uvažuje, potřebujeme jako někoho na interku, říct, proč ho potřebují, tak proč by to bylo? Já si myslím, že určitě někoho na interku potřebuje každá organizace. Neříkám a netroufám si říct, že potřebuje každá i menší firma někoho na full time, ale je důležitý, aby si uvědomovalo a jedno, jestli vedení, nebo ideálně všichni, ale vedení nebo personální oddělení nebo oddělení komunikace, marketingu, ať už to je jakkoliv nastaveno, že je potřeba s těmi zaměstnanci komunikovat. A pokud to dlouhodobě neděláte nebo nedostatečně, tak se vám to může vrátit. A vy ty zaměstnance opravdu potřebujete a tím, že přicházím i z úřadu práce, tak vidím, že na tom trhu práce je nedostatek zaměstnanců, to znamená, ta nezaměstnanost je dlouhodobě jedna z nejnižších Evropské unii a je proto potřeba ty zaměstnance si vlastně opečovávat. A zvlášť pokud ty zaměstnanci tam už nějakou dobu působí, znají to prostředí, znají ten způsob práce a tak dále, tak je to samozřejmě mnohem levnější, než zaučovat úplně někoho nového, než jestli ho najdete. Takže péče o ty zaměstnance i v pohledu té komunikace, teď nemluvím o žádných benefitech nebo dostatečných mzdách, platech a tak dále, ale i ta transparentnost a to, že s nimi počítáte a že jim ty věci říkáte, tak je strašně důležitá. A právě ta interní komunikace tomu pomáhá a pak je otázka samozřejmě na rozpočtu, kolik na ní máte, jestli se tomu bude věnovat člověk na půl úvazku nebo na celý úvazek, nebo máte velkou firmu s 10 000 zaměstnanci, tak tomu budete mít třeba 2-3 lidi, nebo i externí agentury. To samozřejmě já si netroufám tady říkat je nějakou konkrétní radu, že pokud nemáte A, tak vám nebude to fungovat, ale je potřeba zvážit právě ty možnosti a potřeby v rámci té firmy. Ale to, že napíšete nějaké pravidelné články, to, že ten ředitel nebo ředitelka chodí na pravidelné nějaké setkání s těmi zaměstnanci a potkává se s těmi lidmi, děláte nějaké průzkumy mezi těmi zaměstnanci na různá témata, pečujete třeba o jejich zdraví, a tak dále. Ty věci můžou být různé. Nemusí to být tak, že zrovna objednáváte nejznámější zpěváky a děláte ten nejlepší team building a tak dále. Ale je to strašně důležitý, aby ta komunikace s těmi zaměstnanci prostřednictvím té interky a samozřejmě i mezi lidmi navzájem, tak tu firemní kulturu zlepšovala. A myslíte si, že patří teda opravdu více k HRu anebo k tomu marketingu? Protože ona je tak jako někde mezi pořád. Tak z vašeho pohledu patří spíše na jakou stranu? Jestli teda někam patří opravdu, anebo je mezi přesně? Já ze svého působení jsem většinou zažila, že interní komunikace byla součástí většího oddělení komunikace jako takového, kde právě byla externí komunikace a interní komunikace. Z mé zkušenosti to poměrně dobře fungovalo, protože tam byl jeden manažer, jeden nebo ředitel, který tu komunikaci koordinoval. Ty texty, které třeba vznikly směrem pro média nebo pro veřejnost, tak se mohly využít i v té interní komunikaci. Věděli jste to v rámci jednotných porad nebo jedné kanceláře, kde jste to všechno mohli sdílet a naopak zase, když vzniklo něco zajímavého pro interní komunikaci nebo třeba pro nějaký časopis, který je pro zaměstnance, zajímavý rozhovor, tak jste si i pro ty média zase mohli vytipovat někoho zajímavého jako ambasadora přímo z té firmy a také to využít a tak dále. Takže ta synergie mezi interkou a exterkou mi vždycky dávala velký smysl, když byly takto dohromady, ale určitě neříkám, že nemůže dobře fungovat interní komunikace, pokud je součástí HR oddělení. Určitě může, jsou tam často témata, která právě s HR jsou spojená a to je samozřejmě změny zákoníku práce, jsou to benefity, jsou to dovolené, jsou to jednání s odbory, jsou to informace o tom, jestli se bude zvyšovat mzda nebo nebude, jaké další aktivity, akce pro zaměstnance máte, setkání s těmi vedoucími zaměstnanci a tak dále. Takže určitě to smysl dává, protože HR tyhle ty informace má. Ale stejně tak dává smysl, když HR si tyto věci zpracuje nebo pošle podklady a vydá je potom v koordinaci oddělení, které prostě to té interku má na starosti třeba s tou exterkou dohromady. Zažila jsem to, že i interní komunikace
byla v jiných odděleních, ne teda na vlastní kůži, ale samozřejmě od kolegů, kteří v oboru působí. Myslím si, že to je hodně o tom, kdo se té interní komunikaci věnuje, kdo si právě uvědomuje tu důležitost. Ve finále je důležité, že je aktivní ten člověk a i to, že má tu podporu toho vedení. Může to být vlastně i takové místo důvěry vlastně spolu s tím HR oddělením pro ty lidi, že vlastně představují si nějaký ideální případ, kdy přesně ten člověk se opravdu jako aktivně stará o ty své lidi, rozumí jim, připravuje pro ně ty materiály, že je to vlastně jako takové druhé místo důvěry vedle toho HRu a vedle třeba toho přímého vedení? Určitě tak může být. Záleží na mě na té firemní kultuře. Myslím si, že i člověk, který dělá interku, tak je pak taková ta spojka, protože pokud vám od nějakého e-mailu nebo pod nějakým účtem zveřejňujete aktuality na internetu, na různá témata, i ty, které třeba jsou z jiných oddělení, tak pak vám chodí různé dotazy, takže fungujete i takové jako call centrum nebo rady pro ty zaměstnance, ale zase můžete odkázat na ta oddělení relevantní, která ty věci řeší. Můžete určitě vzbuzovat důvěru, ale samozřejmě jsou i situace, kdy naopak ne, protože vy máte třeba blízko k tomu vedení a zase to může být něco, že vám někdo nedůvěřuje, protože tam je nějaká atmosféra, která tomu nahrává, ale myslím si, že se často stává, že ten člověk, který s těmi zaměstnanci komunikuje často, tak pak je ten viditelný a může právě nejenom vzbuzovat tu důvěru, ale právě i třeba radit a v rámci té firmy navádět k těm dalším věcem. A nebo i třeba jenom jim dělat radost, protože to jsou často i nějaké soutěže, které lidi v interce pořádají. Mně vlastně z toho přijde, že nám z toho krásně vychází, jakby v některých oblastech opravdu vlastně marketing, lomeno komunikace, včetně té interní i té externí, spolu s tím HRem vlastně měli být hodně napojení a měli by o sobě minimálně v této oblasti jako velmi dobře vědět a pomáhat si v těch věcech. Ale ne vždy to tak je. V čem ta komunikace a marketing může právě tomu HRu hodně pomoct. Kdybychom měli třeba někomu, kdo jako si říká, ne, my jsme úplně jiný oddělení, my na sebe vůbec nenavazujeme, říct jako vy na sebe navazujete mnohem víc, než si myslíte, tak v čem to vlastně je? V čem si můžou opravdu hodně pomoci, kromě teda tady zmíněné interní komunikace? No v oddělení komunikace, marketingu, ať to klidně takhle spojíme, i když často to je oddělené, tak jsou většinou profíci, kteří umí pracovat s textem, to znamená nějaký copywriting, bývají tam kolegové, kteří umějí s grafikou, jsou tam kolegové, kteří umí natáčet nebo využívají agentury, které tyto služby dodávají, jsou tam kolegové, kteří tak nějak už třeba vycítí některé nuance, které by mohly v té komunikaci někoho trošičku poškádlit nebo navrhnout, že by třeba něco se dalo rozdělit, naplánovat v té komunikaci. Mohou také radit v tom, že tento týden už jsme na zaměstnance poslali XY textů, informací a ty zaměstnanci to nebudou číst. Vidíme to na čtenosti. My tady máme data. My sledujeme, že intranet tento článek četlo tolik lidí, ale tady se nám to už snižuje, protože. Nebo naopak máme zpětnou vazbu na to, že je baví křížovka, že čtou jídelní lístky, že je bavily soutěže. Tak doporučovat, prokládat třeba ty těžká témata i něčím více lifestyleovým. A to jsou všechno věci, které možná, a neříkám, že určitě ani v personálním oddělení není někdo, kdo by toto vycítil a uměl, ale je to nějaká ta expertíza, nějaké to know-how, které mohou ty lidé z marketingu komunikace prostě ať už personálnímu nebo jinému oddělení nabídnout a i třeba vypíchnout témata a nějaké zajímavé věci, které už někomu přijdou úplně rutinní a vlastně běžné. A naopak ten člověk, který v tom není tak ponořený, třeba v nějaké odborné záležitosti, tak řekne, ale tohle je strašně zajímavý. Tohle je něco, co se nám povedlo a to si myslím, že je fajn, když to budou všichni zaměstnanci vědět. A zase na základě toho se zase potom může ozvat jiné oddělení, ale my bychom tam taky chtěli být, nám se taky povedlo tohle. A vlastně se vám i tímto způsobem ta témata rozšiřují pro nějaký třeba newsletter nebo intranet, nebo ať už používáte kanál jakýkoliv, nebo interní sociální síť. Prostě potřebujete mít spojky v rámci té firmy a lidi, kteří chtějí být aktivní a ty informace vlastně i třeba prostřednictvím těch kanálů zase těm dalším lidem
sdílet. Ačkoliv předpokládám, že jsme se už toho trochu dotkli, stejně se chci ještě vrátit k tomu, jak vlastně ta interní komunikace dokáže posilovat důvěru v rozhodnutí toho vedení. Protože asi jsme všichni zažili, že přesně někdy padlo nějaké rozhodnutí, ono se někomu může líbit, někomu nemůže líbit. Zejména v těch transformacích se běžně děje, že ta firma prostě se přetáčí a transformuje do nějaký trošku jiný podoby a třeba tam jsou ještě zaměstnanci, kteří s tou novou podobou úplně jako nekorespondují. Je to takový ten někdy až očistný proces té firmy nebo prostě vystoupení na nějakou novou cestu. A v ten moment se může samozřejmě naprosto legitimně stávat, že to vedení dá nějaké rozhodnutí s veškerou snahou prostě tady o co nejtransparentnější komunikaci vydá nějaké stanovisko nebo něco a lidem se to prostě a jednoduše nelíbí. Samozřejmě, že se tomu nejde vyhnout úplně vždycky, to je jasné, ale jak vlastně posílit pomocí komunikace tu důvěru v to manažerské rozhodnutí, že je správné nebo že to směřuje dobrým směrem, i když to ty lidi třeba sami nedokáží vyhodnotit. Je mi jasný, že to je velmi košaté. Ale chtěla bych se toho přece jenom dotknout, protože mi přijde, že se to děje často, že vlastně se stane nějaké rozhodnutí a ty lidi třeba neznají celý kontext, nerozumí tomu, mají vlastní pochybnosti, třeba začnou se bát o práci, jdou do toho ty jejich vlastní strachy a vlastně ztrácí důvěru v to, že to rozhodnutí je správné pro tu firmu. Rozumím té otázce, je to určitě těžký. Pokud máte nějakou negativní informaci, kterou sdílíte zaměstnancům, tak je důležité si udělat veškerou možnou přípravu, podívat se na to opravdu ze všech možných stran a i si připravit ty případné otázky a odpovědi, které můžou nastat. Dneska vám s tím i pomůže třeba umělá inteligence, pokud na to někdo nemá úplně ty zkušenosti, můžete se jí ptát, může vás trošku tím provádět. Není samozřejmě samospásná, ale může v tom trošku pomoct. A ta příprava i toho vedení, to znamená, pokud jdete třeba na nějaké velké setkání se zaměstnanci, tyto věci, tyto změny představovat, k tomu je doprovodný nějaký článek, k tomu je prostě nějaká další komunikace, tak i toho vedení je potřeba připravit a ten čas tomu věnovat. Já vím, že ne každý manažer nebo ne každý generální ředitel tomu je nakloněný, ale myslím si, že pokud tam stráví ten čas tou přípravou i s tím člověkem, který na tu komunikaci je vyškolený nebo má tu praxi, tak tomu výsledku to jedině pomůže, protože ten člověk ho upozorní na to, kde třeba mluví víc odborně, než je to třeba, nebo kde to komunikuje příliš tvrdě a není tam vůbec žádná empatie. Nebo prostě dává mu zpětnou vazbu na to, jak si to třeba tu řeč nebo nějakou prezentaci připravil a snažit se ty nuance trošičku vychytat, vyladit. Určitě to nezmění to, že nějaké negativní rozhodnutí bude přijato negativně u těch zaměstnanců, ale musíte být připraveni jim odpovědět na ty otázky. Ať už přímo na místě, to znamená, ta příprava tomu je potřeba, nebo odkázat na relevantní lidi, pokud ty otázky ještě, ty odpovědi na ty otázky nemáte. A potom je to i o nějaké další navazující komunikaci, co s tím bude souviset. Asi bych teď neříkala konkrétně nějaký příklady, protože to vždycky bude záležet, co to za situaci je, ale je tam ta pečlivá příprava a pochopitelně je to i nějaký průzkum, je to i nějaká transparentnost směrem těm zaměstnancům, když jim dáte možnost se ptát. Ať už na místě, nebo když se někdo bojí, tak nějakým způsobem anonymně pošlete dotaz dopředu, nebo přes nějaké online možnosti, nebo box s vypsanou otázkou anonymní. Prostě dát jim možnost se na to zeptat, protože i když oni třeba nedostanou tu odpověď, kterou by si přáli, tak alespoň je tam vidět, že se to vedení nebojí konfrontovat sebe samo i třeba s těmi negativními dotazy. Jo. A zároveň si myslím, že to nemusí být vždy jenom o těch negativních zprávách. Může to být vlastně pro tu firmu přesně ten vývoj, který ale v těch lidech spustí ty negativní reakce. Jo, že to vlastně nemusí být jenom tak, že opravdu jdu komunikovat něco typu budeme hodně propouštět nebo podobnou nemilou zprávu, ale že to vlastně může být přesně o tom, že ta firma trošku třeba mění trajektorii, té firmě to samotný dává smysl, ale je jasné, že to přinese konkrétní transformaci, ať už různou proměnu toho týmu, možná i nějaké propouštění nebo přijímání nových lidí s novým úplně přístupem, který do té doby v té firmě nebyl. Ale asi je jako z velké části nevyhnutelné se vyhnout určitým nejistotám a obávám těch lidí.
No i u těchto transformačních projektů, tak tam zase být připravení odpovídat na ty věci, které už k tomu právě budou navazovat. Přesně tak, jestli se znamená, že se přesouváme na jiné místo, jestli to znamená, že moje práce, moje pozice bude fungovat, nebo jestli se bude přibírat, nebo jestli teda nákup takovéhoto, nevím, nově technologického stroje způsobí něco a tak dále a tak dále. Takže je to i vlastně o tom, že to komunikujete, jak už jsme se tady bavili několikrát dopředu, dáváte jim ten prostor a zapojujete je a ano, ne vždycky s tím budou ty lidé souhlasit, prostě implementace umělé technologie taky leckoho děsí, nebo prostě každá ta průmyslová změna nebo technologická změna tak vždycky vedla k tomu, že někdo se k tomu víc inklinoval, chtěl se v tom vzdělat, byl proaktivní a někdo naopak zase se toho více obával. Takže je to i o nějaké práce a ve firmách, které pak mají to personální oddělení, které se věnuje i vzdělávání a nabízí různé možnosti, ať už externích nebo interních kurzů a tak dále, tak zase možnost na to navázat. A důležité je sbírat zpětnou vazbu. To znamená v průběhu, když víte, jaké názory mají ti zaměstnanci, mají možnost se vyjadřovat pravidelně k nějakým tématům, nebo je i necháte v něčem rozhodovat. Samozřejmě tam, kde to dává nějakým způsobem smysl, tak oni vidí, že to, co vám píšou, má smysl a že to berete v úvahu. Takže i to je možná jakoby nějaký tip pro to, co dělat pravidelně v těch firmách. A samozřejmě, když máte k něčemu data, můžete se o ně opřít i v rámci toho rozhodování. Takže když třeba, je to sice možná negativní, ale rušíte jeden benefit, ale zavádíte jiný, protože vidíte, kolik ho využívá a kolik ho nevyužívá a v rámci průzkumu vám vyšlo, že většina lidí by chtěla něco jiného, tak i když těch pár, kteří ho využívali, asi nepotěšíte, tak zase můžete potěšit desítky dalších, ale když je tam nějaké rácio, nějaká data, tak to můžete opřít o ně. A zároveň mě ještě napadá, že možná vlastně pro někoho to je samozřejmé, pro někoho bohužel ne, ale že vlastně i když přijdou ty změny třeba s tím, že musím propouštět větší množství lidí nebo že se mi bude z větší části vlastně proměňovat ten tým, tak mně vlastně přijde dobré říct, jako nevzdat to v ten moment a neříct si, no tak ty lidi musíme propustit, no tak jdou. A vlastně se o ně jako nepostarat a nebýt k ním transparentní, ale že vlastně i ten odchod toho člověka nebo konkrétní jako změna může probíhat mnoha způsoby, mnoha jako úrovněmi a ten člověk si z nich odnese často úplně jako odlišný zážitek a pokud vlastně odejde přesně v nějaký transparentnosti, ve srozumitelnosti, že té situaci rozumí a že se o něj ta firma postarala i v tom odchodu, tak to pro tu firmu dlouhodobě pořád je lepší výsledek, než když odejde polovina naštvaných zaměstnanců neopečovaných v nesrozumitelné situaci. Rozhodně souhlasím. Já myslím, že se hodně věnuje času náborovým kampaním, budováním employer brandingu, té značky, pojďte k nám pracovat, my jsme dobrý zaměstnavatel, různé ceny chtějí firmy sbírat za to, že ať už studenti k ním chtějí pracovat, nebo obecně zaměstnanci, takové benefity se předhání v nabídkách. Ale dost často pak to kulhá možná u toho odchodu, ať už ten odchod je vlastně dobrovolný, nebo v rámci týmu se tak prostě to tak dopadlo, že ten člověk už tam nemá nějaké další působení, nebo přesně to jsou nějaké větší transformační projekty, ale je důležité se věnovat i tomu, proč a vysvětlit těm lidem, proč právě by měli odejít, nebo jim poděkovat za tu práci a i ten proces vlastně odchodu dobře odkomunikovat a zvládnout. A to teď nemluvíme o komunikaci na intranetu a podobně, ale mluvíme i o nějaké individuální komunikaci těch personalistů nebo toho nadřízeného, dávat tu zpětnou vazbu, aby přesně ten člověk neodcházel s tím nějakým jako škraloupem nebo s nějakou negativní emocí, která tam samozřejmě jistě bude, ale ne v tom smyslu, že se mnou třeba nezacházeli hezky. Takže myslím si, že by měli i
zaměstnavatele věnovat více času komunikaci i těchto odchodů, protože i v té firmě ono se to všechno rozkřikne. Známe chodbičkové drby. A kuchyňkové drby. A kuchyňkové, přesně tak. A ono se to vždycky stejně nějakým způsobem k těm lidem dostane. A když vidíte, jak se někdo chová k jednomu zaměstnanci, který tam třeba odváděl dlouho nějakou dobrou práci, tak potom samozřejmě můžete mít nějakou nejistotu i sami. A také je důležité si odkomunikovat, že i když chybujete v té firmě, tak je to lidské a přirozené a ten manažer nebo manažerka by k tomu tak měli také jako přistupovat. Samozřejmě záleží, jak často a v jaké chyby děláte, ale děláme je všichni a je důležité se takhle i brát. A když by se tam ve firmách někdo bál chybovat nebo bál říct svůj názor, bál dát zpětnou vazbu, tak to samozřejmě té firmní kultuře moc nepřidává. Takže myslím si, že ta komunikace se pak prolíná. Je to samozřejmě hodně i na komunikaci mezi nadřízeným a podřízeným, vedoucím pracovníkem, spolupracovníky. Určitě to nezachrání interní komunikace jako taková, takže pokud budete mít transparentní a včasné a hezké články na intranetu a v různých dalších kanálech, ale nebude fungovat ta komunikace mezilidská nebo mezi nadřízeným pracovníkem, ta manažerská práce nebude dobře odváděna, tak to samozřejmě ten článek může pak působit i trošku alibisticky nebo nekoresponduje s tím, jaká vlastně je ta samotná atmosféra v té firmě. Takže určitě to nesmí to jenom začínat a končit u té interní komunikace, musí se to prolínat všemi těmi procesy. A zároveň je vlastně dobré si uvědomit, že ta zkušenost toho odchodu je vždycky ta poslední, že jo? To je ta, kterou máme vlastně jako ten poslední zážitek, se kterým teda já odcházím a jdu do toho světa dál a zároveň, když si ty lidi nesou dobrý zážitek a nějakým způsobem respektující a transparentní, tak třeba můžou být přesně ambasadory i dál a můžou třeba přesně říkat, hele, já jsem se v té firmě měl skvěle, fungovalo to, dosáhli jsme skvělých věcí, pak jsme se rozešli jako v nějaké shodě a vlastně té firmě sloužit i dál po tom odchodu, ale když ty lidi, nedej bože, nějakým způsobem prostě jenom odložím, protože už mi jako neslouží a nepostarám se o ně, tak ta tečka může být hořká a pak zase teda můžou lidé někde šířit nějaké nehezké věci. Já souhlasím s tím, že může být zaměstnanec vlastně i bývalý zaměstnanec ambasadorem té značky, té firmy a třeba co vím já teďko v rámci našeho oblasti PR, komunikace, tak my se tak nějak všichni navzájem známe, takže pokud někdo zvažuje nějakou práci v nějaké firmě, organizaci, agentuře, tak se vždycky máte koho zeptat, proč si tamtať odešel nebo byl odejít, doporučil bys mi to, hele, dává to pro mě smysl nebo nedává. Samozřejmě, že si ten úsudek musíte pak už udělat sami, nic není černobílé, i to popsání té situace člověkem, kterému věříte, tak nemusí úplně odpovídat jedné té situaci, ale dává to nějakým signál tomu, jak vy to cítíte, nebo co vám vaše intuice říká. A je to tak, no, pokud ten zaměstnanec odchází a pochopí vlastně i přesto, že jeho situace je dotčená a je to nějakým způsobem negativní, tak může se stát, že on řekne, no jasně, no, odešel jsem, bohužel se ten projekt zrušil, tak jsem musel jít, ale pracovalo se mi tam dobře, bylo to tam fajn. Jo, takže i toto je důležité. Zároveň taky každý si sebou neseme jiný příběh a jiné nastavení. To, co je pro někoho dream job, tak pro jiného je noční můra. Takže opravdu to není tak, že každá pozice je pro každého, ale přece jenom přesně takové ty věci, jako když už od 4. známého z oboru slyšíte, že se k někomu nechovali slušně a nebo přesně mlžili, jak se tak vždycky říká, jako mlžili a věšili nám nějaké bulíky na nos, tak to už je takový trošku red flag, no. Pojďme se podívat ještě na krizovou komunikaci jako takovou. Když se to prostě opravdu teda nepovede, zvrhne, něco se stane, ať už vlivem toho, že si to ta firma v uvozovkách způsobí sama, nebo je vystavena nějaké situaci, se kterou se musí poprat. Specialisté často říkají, hlavně se na to pojďme dobře připravit. Je to ale vůbec možné? A nebo do určité míry prostě jsem najednou vystavená něčemu a jednám a příprava vlastně jako nelze provést úplně kvalitně?
Určitě se na krizové situace lze připravit a lze to jak z pohledu teda komunikace, což to je to, co jsem řešila i častokrát během své kariéry, ale lze to i procesně, odborně, bezpečnostně v rámci té organizaci a určitě by každá organizace měla mít někoho, kdo je za bezpečnost zodpovědný, takže ta příprava i trénování některých těch situací, ať už tedy reálné tréninky, nebo alespoň na papíře a příprava jednotlivých scénářů, co dělat, když za a potom postupovat, co bude kdo řešit, jak co bude navazovat, kam to musíme nahlásit, co musíme udělat. Samozřejmě vždycky záleží, co to je za situaci, ale vlastně tenhle domácí úkol si v těch firmách je určitě důležitý udělat a také vám ty scénáře, které řeší třeba vaši konkurenti a už měli nějakou krizovou situaci, by měli naopak vždycky vyvolat a my jsme na to připravení. Teď z toho možná profitujeme, protože má nějaká konkurenční značka problém, ale my to máme vyřešené, my víme, co máme dělat, když se něco takového stane a opravdu to může být, vzpomeňme si všichni pár let zpátky na pandemii, to bylo něco, na co jste se asi nemohli připravit, ale zase vám tomu pomůže to, jestli jste měli nastavenou dobře interní komunikaci, pokud jste tam měli tak, jak dostat k těm zaměstnancům informace o tom, jaké opatření jako zrovna platí. Je to o tom, jestli jste dokázali dobře nakoupit nějaké ochranné pomůcky. Ano, nemohli jste se připravit na něco, jako co je COVID-19, ale některé ty věci jste si nastavit mohli. Stejně tak i to, kdo za nějaké ty konkrétní činnosti zodpovídá. A pokud jste v nějakém oboru, třeba co jsem byla já v cestovním ruchu, tak tam si ty krizové situace můžete poměrně dobře představit, co může nastat. Ano, víte, že může nastat požár, víte, že může nastat dopravní nehoda, víte, že může nastat stávka leteckého personálu, můžete si umyslet, že třeba dojde, já nevím, k výpadku energie v hotelu a podobně. Ano, už si tam nedáte ten konkrétní detail, jestli to je v této destinaci nebo tamhle v té, nebo jestli to je v lednu nebo v červenci, ale víte, co může následovat. A pak tyto procesy si můžete sladit. Co nabízíme jako kompenzaci? Co budeme říkat jako první? Je určitě dobrá rychlá reakce, pokud se něco děje takového, ale určitě musí být faktická. To znamená, nemůžeme slibovat něco, co v tu chvíli nevíme, nemůžeme říkat věci, které nemáme ověřené a tak dále. Takže určitě ta příprava je tam důležitá i včetně těch informačních toků, aby jsme na někoho nezapomněli, aby jsme nedali vědět třeba dobře, zaměstnancům to zapomeneme říct, ale do médií to říkáme. Takže ty zaměstnanci, kteří pak zvedají telefony na call centru a nebo jsou někde na nějakých pobočkách, pokud je to takováto služba nebo firma, tak potom nevědí, co mají říkat a vlastně v médiích říkáte úplně něco jiného. Takže pak akorát se stane nějaká situace, kdy se sami vlastně chybou nebo nekoordinovanými procesy dostáváte do nepříjemností a můžete tomuto předcházet. Samozřejmě ne všemu a určitě se nedá připravit na všechno 100%, ale nějaké kroky a úkoly si dopředu udělat můžete. To znamená, že vlastně bych měla jít po nějakých scénářích, které mohou nastat a vytvořit si minimálně vnitřní strukturu, jak se vlastně ta firma zachová. To znamená, může to být od toho, kdo se komu ozve, kdo zodpovídá za co, přes až ty úplně jako fyzické věci, pokud se jedná třeba o požár nebo něco takového, jako jak postupovat. A co se týká takových těch komunikačních věcí, ve smyslu teda teď tady na nás prasklo tohle prostě a my teda a najednou o tom píší média a každou minutou skáče nějaký článek a my teda jako, co máme dělat vlastně. Tak to je vlastně stejné, mít proto tu vnitřní strukturu, kdo tady koho informuje, kdo si má sejít u jednoho stolu, kdo má jako rozhodnout, co budeme říkat a vlastně být potom tedy jednotní? Je to vlastně stejné? Vlastně ano. Je to samozřejmě trošičku jiné v tom, že ta informace, pokud už je venku, ale vy ji interně nevíte a jako člověk odpovědný za komunikaci, tohle je průšvih. Samozřejmě
dějí se věci, které jsou i nepříjemné a musíte ale jako komunikátor na to být připravení a ty informace ale včas interně získat. To znamená, to už jsem tady několikrát zmiňovala o té důvěře, o té nastavené spolupráci interně v té firmě, takže pokud víte, že je tam problém třeba v nějaké zakázce nebo já nevím, cokoliv, tak je potřeba, aby vy jste jako člověk za komunikaci o té situaci věděl a ideálně měl alespoň chvíli čas na přípravu a přesně s těmi relevantními osobami, které můžou být různé, to se samozřejmě liší podle té situace. Připravili, co vlastně říct můžete, v jaké to je fázi, co se stalo a dostat se tomu trošičku na kloub a na základě toho pak připravit nějaké vyjádření a snažit se to vyjádření pak dostat i do těch médií. Ideálně je samozřejmě situace, kdy to víte dopředu ještě než ta média s tím jdou ven, protože z mé zkušenosti tak ta média se na vás obrátí s komentářem ještě než prostě s nějakou konkrétní reportáží, článkem jdou ven. Takže oni vám dají tu příležitost říct tu vaší verzi nebo alespoň upřesnit ty věci, dát na pravou míru a ta příprava i tady v tom je důležitá, jenom ne vždycky na ní máte třeba možnost tolik prostoru, nebo je to něco, co úplně namyslíte dopředu, jako vy jako odborník na komunikaci, ale je to o té důvěře a o tom, že ty informace máte včas. Ale je to také o tom, vy jste vždycky zodpovědný za komunikaci té značky, takže pokud je to třeba i průšvih některého ředitele, ředitelky, tak pak je důležité i najít nějakou shodu v rámci celého toho vedení, jak se to bude komunikovat, jak on se ten daný člověk k tomu postaví. Teď bych asi zabíhala do nějakých detailů, sama úplně bych neřekla teď návod od A do Z, ale je to o tom, že si musíte ty informace nejdříve utřídit, než je pouštíte ven, ale nemůžete zase čekat zbytečně dlouho, protože každá vteřina v dnešním rychlém světě tak pak už navádí nějakým spekulacím a to, jak se k něčemu postavíte, je strašně důležité. To znamená, že vlastně to, co nemá nastat primárně, je chaos. Ať už uvnitř, anebo navenek v té komunikaci. Přesně tak. A minimálně ho potlačit co nejvíc to jde a pokud se tedy na něco připravíte nebo když to jsou nějaké ty situace, které si můžete namyslet dopředu, víte ty informační procesy, víte ty informační kanály, víte, kdo od koho se to má dozvědět. Ano, vždycky je to trošičku jiné, ale vy víte, kdo za to zodpovídá, kdo vám ty informace dá, na koho se můžete obrátit a společným cílem je tady vždycky ochrana reputace té značky, těch zákazníků, zdraví zaměstnanců. Jo, je to vždycky kombinace těch věcí, ale přirozeně, pokud je někdo businessman, tak by měl chtít ochránit své zaměstnance, svoji značku, svoji nějakou investici a právě tou transparentní komunikací a tím, že se na to můžete připravit dopředu, kde to lze, tak já bych to teda dopředu vždycky udělala a vždycky se mi to i vyplatilo a tím, že jsem byla v cestovním ruchu, tak třeba letiště mi v tomhle dalo velkou školu v tom, že tam se opravdu trénovaly veškeré situace, které se mohly nastat, samozřejmě z těch, které jako jsou dopředu možný takhle vytipovat a my jsme si připravovali i konkrétní komunikační vlastně vyjádření, které jsme měli připravené jako šablony a mohli jsme si je pak v rychlosti upravovat a ladit podle té situace, právě abychom mohli reagovat rychle. Přemýšlím, že je to velmi jako správně, na jednu stranu mě láká říct jako fascinující, na druhou stranu očekávatelné, že tam takové procesy opravdu jsou, ale když to pak přesně porovnám s některými firmami, které nemají scénář vůbec na nic vlastně, co se v té komunikaci může stát a vlastně mě napadá, že opravdu v řadě případů si dokážu představit konkrétní věci, které mohou nastat například jako mám logistickou firmu, jezdí mi kurýři po celé republice, může se stát cokoliv jako autonehoda, cokoliv takového a evidentně teda z vašich slov se vyplácí se připravit předem a pak se zase vracíme k tomu kolečku, které se tedy rozjede a to znamená spojí se ta externí komunikace s tou interní, protože zase je potřeba pracovat jak s těmi lidmi uvnitř, tak s těmi lidmi venku. Je to tak? Je to tak. Určitě i věci, které jdou externě, by měly jít nějakým způsobem interně. Neříkám jedna ku jedné. Ty otázky z médií můžou být různorodé, můžou mít
prostě různé pohledy na tu věc, ale je důležité takovou tu základní myšlenku, pokud se opravdu nejedná o zaměstnance jako takové a příliš to neovlivňuje nějakým způsobem jejich práci, tak ale aby o tom věděli. Samozřejmě těžko říct, jestli se to vždycky podaří 100%. A těch novinářských dotazů často bývá hodně, ale pokud je nějaká krizová situace a nemusí to být zrovna tak bezprecedentní, jako byla třeba pandemie covidu, ale něco, co ovlivňuje opravdu i tu práci těch zaměstnanců, tak je důležité, aby to věděli do nějaké míry nebo kde najdou ty informace. A to je vlastně potom jak pro zaměstnance, tak ty zákazníky. Zároveň zase můžou pracovat jak s tou jejich stabilitou a klidem, ale i vlastně zase s tím, že mi můžou být ambasadory. A často těch zaměstnanců není málo, kteří vlastně budou spolu se mnou stát za tím stanoviskem, že vlastně nezapomínat na to, že tam je opravdu často nemalý počet lidí, kteří mi v tom mohou taky pomoci, pokud s nimi budu dobře komunikovat. A jak jste říkala na začátku, nemělo by to být tak, že ty zaměstnanci se to dozví z těch médií, tyhle důležité věci. Přesně tak. Pokud dáváte nějaké instrukce, můžu tady říct příklad právě z doby té pandemie, kdy se zavíraly hranice, spoustě lidem se zrušily lety, zrušily se dovolené, úplně se nějakou dobu chvilku ladilo, jak vlastně vůbec ty kompenzace budou, nebudou a tak dále, kam se může létat, kam už se létat nemůže, jaké testy potřebujete, jaký formulář. Takže tím, že to komunikujete i na tě zaměstnance, alespoň částečně, tak pokud se na ně někdo obrátí z jejich rodiny, měli jsme letět na dovolenou, co mám teď dělat, tak on je může navést. Hele, na webu máme k tomu informace. To neznamená, že to od A do Z musí znát, ale alespoň je navede. Takže ano, i ty zaměstnanci pak v takové situaci, která je nepříjemná, mohou být těmi ambasadory nebo alespoň spojkou k tomu, protože ne všechny zasáhnete rozhovory, reportážemi, sociálními sítěmi, tak i toto vám může pomoct. Kdybyste měla dát firmám jeden tip, takový svatý grál pro tu komunikaci, třeba ať už interní nebo i tu externí, tak co by to bylo? Na co nesmí zapomenout v komunikaci, aby to všechno fungovalo? No, zapojovat ty lidi z komunikace do těch procesů a do toho vedení té firmy. To neznamená, že člověk z komunikace musí být vždycky v představenstvu nebo součástí nejvyššího vedení. To vůbec ne. Ale brát je k tomu rozhodovacímu stolu, protože ten člověk pak ví, co za těmi rozhodnutími toho vedení stálo, ví ty souvislosti a vůbec to neznamená, že to, co padne u nějakého takovéhoto jednání, pak použije do tiskové zprávy. To vůbec není tak. Je to o tom, že má přehled, co se v té firmě děje a může tomu ty komunikační kanály a ty sdělení, které chrání vlastně i tu reputaci té značky a ideálně ji propagují a aby ta značka rostla, tak využít právě v externí a zase na ty zaměstnance, zase potom i v té interní komunikaci. A často se mi stávalo i to, že já jsem u těch stolů seděla a mohla jsem přesně se doptat přímo na místě nebo si to zapsat, pak si dožádat více informací a říct, hele, ale tohle je docela zajímavý, to by zaměstnanci měli vědět. Nebo tohle mi přijde fajn, to můžeme využít pro tiskovou zprávu, pro akci pro novináře, pro reportáž a tak dále. A možná, než by se to ke mně dostalo, anebo možná ani nikdy jinými informačními kanály, tak bychom o to téma přišli. To je skvělý tip. Doufejme, že vás budou následovat lidé ve vedení firem. Já vám děkuji za rozhovor. Bylo to moc fajn, bylo to moc hodnotné. Doufám, že jste si to s námi taky užila. Já děkuji za pozvání. Doufám, že jsme moc nestrašili jenom těmi krizovými situacemi a nepříjemnými tématy ve firmách. Já myslím, že řada firem tu interní komunikaci i propojení s personálním oddělení dělá skvěle a můžeme se vidět na tom našem rybníčku v Česku skvělé příklady, právě i třeba v těch soutěžních pracích, v projektech, které přihlašují a můžeme se inspirovat právě, jak to třeba dělat dobře a pokud úplně nevíme, jak na to, tak je tady spousta profíků, kteří s tím můžou pomoct. Takže věřím, že společný cíl je jasný, aby se zaměstnancům ve firmách dobře pracovalo a aby reputace těch organizací byla vlastně vnímaná pozitivně, ať už tedy vůči nim, tak vůči zákazníkům a na veřejnosti. Ano, to bychom samozřejmě všem přáli. Tak jo, děkuji vám a vám děkujeme za poslech nebo za slednutí videa a budeme se těšit zase příště.